Nádherný den, přátelé, moc vás zdravím a vítám vás v podcastu Čistá mysl. A dnešní epizoda je rozhovor s Péťou Oliverem, mým dobrým kamarádem. A já jsem tady tu epizodu, tady ten rozhovor, nahrával ještě před samým začátkem, před samým založením tady z toho podcastu. Takže tam dokonce v začátku říkám, že ho vítám v podcastu, který ještě neexistuje. A jsem moc rád, že teď už podcast existuje a že tenhle rozhovor konečně může přijít na svět. A Péťa, jak bych ho uvedl, my se známe už díl, je to můj dobrý kamarád, je hodně propojený s projekty, jako je GrowJob, jako je X-Challenge a aktuálně se nejvíc zabývá svým projektem Monk Mode, což je tříměsíční seberozvojový program, který lidem zkrátka mění životy skrze to, že si mění svoje denní rutiny, více starají o svoje tělo a mysl, mění si nastavení mysli a zkrátka se víc uvolňují do života ve větší radosti, naplněnosti. A to je i to, čím se zabývá Péťa a co je taková jeho vášeň. Vlastně poznávat sám sebe, poznávat i svět kolem sebe a tady to poznání pak sdílet s druhými. A my v tomhle rozhovoru si povídáme o Péťově cestě do Francie za mnichy, kde týden strávil meditacema a žitím, bytím v Plum Village, založené učitelem Thich Nhat Hanhem. A bavíme se o tom, proč se tam Péťa vydal, a co je to relaxace a jak se takzvaně rozuzlíkovat. A bavíme se o tom, jak využívat různá kotvítka k tomu, abychom si častěji všímali přítomnosti. Povídáme si o práci s emocema a kultivování vztahu se sebou. Bavíme se o vnitřním dítěti, o tom, jaký výzvy Péťu potkali na tomhle retreatu. Povídáme si o tom, co je to doopravdy sdílení ze srdce a bytí v pravdě. A taky o konkrétních možnostech a praktikách, který si Péťa odnáší z retreatu do svého každodenního života a který můžete i vy zapojit do svého každodenního života. No a na závěr se bavíme právě o jeho seberozvojovém programu Monk Mode. Takže je to krásně nabitý rozhovor na témata, které jsou se mnou úplně v největším souladu, tak vám přeju krásný poslech a ať vás obohatí. Jdem na to. Taky děkuju. Ahoj Péťo, zdravím tě v podcastu, který ještě neexistuje, a kde se budeme bavit o tématu, který je těžký dát do slov. A jsem moc rád, že jsme si na to udělali čas, protože já už, když jsem zjistil, že si odjel za mnichama do Francie, tak to velmi, velmi vzbudilo můj zájem a chtěl jsem se s tebou sejít, popovídat si o tom. A přestože to nevyšlo fyzicky v rámci vzdálenosti, že jsme na druhé straně republiky, tak ještě, že existují tady ty moderní technologie, můžeme si popovídat online a dokonce to i nahrát jako rozhovor, a což mám úplně obrovskou radost. A tak právě se tě chci zeptat za prvý na tvoji cestu do Francie a za druhý potom i na Monk Mode, což je projekt, kterým se zabýváš teď už, se dá říct, dlouhodobě a který teď už vlastně startuje třetí vlnu, tříměsíční, takže a dělá to úplně krásné věci a transformace v životech lidí, tak na to se chci taky vyptat. Ale na začátek, hele, ještě jak se vůbec máš, a jenom prostě tě chci přivítat a díky, že jsi přijal pozvání. Moc krát děkuju za pozvání, Víťo, a já jsem se na ten dnešní rozhovor moc těšil, protože všechny rozhovory, které jsme měli dosavat společně, tak byly krásný a občas jsem se říkal, škoda, že to nenahráváme, že by to možná nějaký zvědavý uši mohlo zajímat. A tak děkuju za pozvání k tomu dnešku, k další příležitosti si společně pokecat. Super. A jak se mám? Obecně se mi daří mít se moc krásně. mám se moc hezky. A navážu na to, co jsme si povídali ještě tady před začátkem rozhovoru, kdy nám finišují přípravy třetí vlny Monk Mode, což je vždycky období, kdy je potřeba dohánět nějaký úkoly, který se nestihly v rámci plánu, který jsme měli. Ale jedna z mých aspirací, když jsem se vracel z Plum Village, což je právě to místo, o kterém se i dneska asi možná budeme trochu bavit, tak bylo nehledě na ty ruchy a hektičnost, ve který se můžeme ocitnout občas někdy v naší moderní společnosti, tak si udržovat klid v sobě a vracet se k tělu a vracet se k nádechu a výdechu a kdekoliv, kde seš, tak cítit, že seš doma.
A tak i při té hektičnosti se snažím udržovat nějakou míru toho klidu. No a tak je to takový kompromis, že teďka před začátkem toho projektu je toho klidu o trochu míň, ale taky ho výrazně víc, než ho bylo před pár lety. Takže v tomhle kontextu mám vlastně velkou radost. Krásný, gratuluju. Proměny. Hele, a určitě se o tom budem bavit, určitě. Je to vlastně to hlavní, co vzbudilo moji zvědavost, protože dlouhodobě se zajímám o meditování a různý možnosti, jak si čistit mysl a tak dál. A tady to do toho sedí extrémně. No. Rád podnikám i různý takový výzvy, které trošku vybučují z toho běžného každodenního života, ať už to byl pobyt ve tmě, nějaký meditační retreaty a tak dál. A proto jako, byl to týden s mnichama, nebo to bylo deal? Tak týden s mnichama, to mě velmi, velmi zaujalo. Tak pojďme klidně do toho, co vůbec tě k tomu vedlo. Proč k mnichům a proč do Francie zrovna? Jo. Udělám takovou odbočku jenom pár let nazpátek. Já jsem poprvé byl v buddhistický sánze v Kolíně, tady v České republice, když jsem byl v druháku na střední, protože jsem si procházel různýma úzkostma, a které byly výsledkem nějaký neznalosti, neschopnosti, jak vůbec se s takovýma těžkýma emocema, situacema, okolnostma, které v tom životě přicházejí, jak se s nima vypořádat. Jo, každý tě naučí ve škole prostě, jak počítat různý rovnice a tak, ale jak pracovat s emocema, tak tolik třeba ne. A já jsem toho na sobě měl nějak hodně a nevěděl jsem, co s tím. Tyjo. Až jsem zažil pár takových hezkých okamžiků, který mě postupně přivedly k tomu, že vyzkouším si meditaci v buddhistickým pod vedením lidí, co praktikují buddhismus. No a šel jsem na první lekci a bylo to hrozně vtipný. My jsme tam šli s klukama z kapely, tu dobu jsme měli nějakou jako folk rockovou kapelu, něco jako Mumford & Sons, akorát z Vyše. A bylo to vtipný v tom, že z ničeho nic se na tom setkání začalo zpívat nějaká mantra hrozně hlubokýma hlasama. No a my tři pubertáci, úplně trošku toho nevyspělí, tak jsme v sobě asi 40 minut drželi smích, který jsme prostě chtěli úplně vyprasnout ven. Tak to byla moje první zkušenost s meditací, ale naštěstí jsem u té meditace zůstal. A co mě vedlo teďka k tomu, jít se podívat do Francie a proč konkrétně do Francie. Vedly k tomu dvě věci. Jedna taková jako neustálá touha ve svém životě zvyšovat radost a snižovat utrpení a vypořádat se a hrát si s tím vším, co ten život přináší. A přijde mi, že ta správná cesta je cesta dovnitř, skrz který se potom hezky zrcadlí ten svět okolo. A v rámci prohlubování svojí praxe jsem si říkal, tyjo, chci se učit od těch nejpovolanějších. Takže jsem přirozeně hledal, kam bych mohl jet. A hledal jsem to už nějakou dobu, vlastně pár let. Vždycky se mi ta myšlenka vracela jak bumerang, kam bych se mohl vydat do takového chrámu a kde bejt. Ale vždycky se to neslo takovou trošku těžkost, že je to daleko, že tam je hodně překážek, že vypadnu z reality na dlouhou dobu. A to jsem si nějak asi nechtěl dovolit. No a pak jsem začal studovat Thich Nhat Hanh, panu učitele, a skrz nějaké knihy, tak jsem občas narazil prostě na vesnici Plum Village ve Francii. Říkám, co? Plum Village ve Francii? Jakože vyloženě švestková vesnice. Normálně jako švestková vesnice, jo, protože oni tam máš takové švestkové sady krásný a tak ho to přivezlo k názvu švestková vesnice. A já jsem se podíval náhodně, jestli tyjo, nemají webovky. No, oni měli webovky. A v rámci těch webovek tam měli možnosti retreatů různých, kdy se ty jako člověk, jako praktik, jako zvědavec můžeš podívat k ním a nasát inspiraci a učit se od nich. No a ve chvíli, kdy jsem to viděl, tyjo, tak jsem se hnedka zaregistroval do takového retreatu, který probíhal teďka v létě. A byl určený pro mladý lidi, 25 až 34 let. Jmenoval se Wake Up. A byl pro lidi z celého světa. Pro lidi z celého světa a lidi všech různých možných vyznání, protože to, co tam oni praktikují, tak je jako progresivní zen buddhismus, kde jsou hodně otevření těmu všemu, co dnešní svět přináší a jaký názory se v hlavách lidí tvoří. A takovou
hezkou metodou vždycky jenom nabídnou, řeknou, vezměte si z toho, jestli vám tam něco rezonuje, a pokud ne, tak to nechte být. Moc jsem líbil ten jejich přístup, jak jsem se rozhodl, že pojedu tam. Krásný, takže vlastně kdokoliv se může zúčastnit jednoho z retreatů, co tam pořádají, takhle. To byla právě i moje otázka, jak se k tomu běžný smrtelník dostane. Takže dostane se k tomu přes web. Dostane se k tomu přes web, to je krása dnešní doby. Můžeš jít normálně na www.flamulič.com a respektive Švestková vesnice. A tam jsou různé možnosti toho, jak se můžeš zapojit. Ty tam můžeš jít jako dobrovolník, na nějakou další dobu můžeš tam jít jako účastník. A taky nabízejí možnosti stát se aspirantem k tomu, aby se stal mnichem. Což je jedna z otevřených cest, kudy dál budu přemýšlet, ne úplně na to stát se mnichem, ale stát se aspirantem, což se obnáší nějakou několika měsíční cestu ponořenou v hluboký meditaci a v hlubokým sebepoznávání a přispívání té sánze toho prostředí tam, ve kterém žiješ. Wow, to zní hodně zajímavě. Já když jsem viděl vlastně tvůj příspěvek na Facebooku, kde jsi jako sdílel střípky tady z té cesty, tak to vypadalo a znělo tak, jakože, že ti to úplně změnilo život, že to bylo nabitý jako vlastně tolika poznatky, a který si ještě budou třeba sedat, a že jsem se chtěl dotknout některých z nich, tak co třeba za tebe ta cesta ti přinesla, v čem to bylo zajímavý, přestože to byl jenom týden, tak to znělo jako, že toho bylo spousta. Jo, mně se tam toho odkrylo spousta. A odkrylo se mi několik věcí, které byly už tak naťuknutý a tím, že jsem tam přijel, tak se otevřely. A několik věcí, které byly hodně hluboko, ale tím, že jsem tam byl 7 dní v hluboký meditaci, tak probublali. A těch věcí je hodně a já tyjo, přemýšlím. Ale tak klidně, jestli chceš, tak pojďme začít tím, jak to tam vůbec probíhalo. Jak často jste tam meditovali, nebo jak to tam vůbec vypadá. To prostě přijde nějaký mnich, co tě uvítá a řekne, hele, tady bude tvoje místo na meditaci, tady je tvoje kojka, kde budeš spát, budeme jíst pouze snídani, nebo jako, jak to funguje. Jo. Skvělý. Jo. Máš tam 200 mnichů a mnišek, který žijou v Plum Village. A Plum Village se skládá ze 3 různých míst. Máš New Hamlet, Lower Hamlet a Upper Hamlet. Jsou takový 3 různý vesničky, od sebe docela vzdálený. A je to takový uzavřený místo, který je trochu odříznutý od běžné civilizace. A vždycky, když tam přijdeš, tak máš pocit, že se zastavil čas a že to místo je úplně vyzenovaný, že si skutečně dávají péči a lásku tomu prostoru, tak aby jenom co tam vstoupíš, tak najednou to všechno jako cítíš. A v rámci takového prostoru, kde to všechno tak nějak cítíš, tak se ty věci dějou relativně přirozeně, že nemusíš tolik přemýšlet, co, kde, jak mám dělat, ale prostě seš tady a teď a připadne ti přirozený se sednout prostě na tohle místo a připadne ti přirozený přiložit ruku k dílu tady. Tohle, když bylo řečeno, tak zároveň nám na začátku dávali nějaký zběžný informace o tom, jak bude probíhat rozvrh. Měli jsme tam takovou tabuli, na který bylo napsáno, co se kdy, jaký den bude zhruba dělat a vždycky se toho můžeš účastnit a nemusíš. Ano, když to jsem třeba cítil já, předtím, než jsem tam odjel, tak jsem cítil, že jsem jako v pohodě, že mám dost energie, že se mi daří, že mám relativně čistou mysl. Teď najednou přijdeš tam do místa, který je zastavený ještě o pár rychlostí pomalejší. A v té setrvačnosti najednou cítíš, jak i v tom standardu, který jsi myslel, že jsi byl odpočatej a měl jsi čistou mysl, tak tady cítí, že ta hloubka a že ta čistota, ta odpočatost může být daleko větší. A to prostředí, který je odpočatý, tak tě najednou táhne do toho, aby si zdal nějaký čas pro sebe na nějakou asimilaci a adaptaci. Takže já jsem první 2 dny byl takovej trochu zpomalený ještě a nalaďoval jsem se. Máš tam ale normálně rozvrh na to, co se, jaký den a v jakou hodinu dělá. V 5:30, respektive většinou v 5, máš budíček. Do 5:30 máš nějakou osobní hygienu, v 5:30 máš první fyzické cvičení, cvičí se buď qigong, yoga, anebo cvičení s tyčema, a zhruba 3/4 hodiny, od 6:30 máš hodinovou meditaci, a potom máš snídani společnou, všechno probíhá v tichu samozřejmě, potom máš
potom máš snídaní společnou, po té snídaní máš, říká se tomu prostě jenom service, kdy se staráš o to místo, kde seš, kdy mu vracíš tu lásku a péči, že ono tě tam hostí a tak ty mu na oplátek třeba zaleješ květiny. Potom byl program, který se nazýval Dharma Talk, od nějakých mnichů seniorů, stařešinů, tak přednášel na různý témata. Třeba jak najít klid ve světě plném utrpení. Hodinu a půl dlouhá přednáška. Oběd společný. V rámci toho obědu se po první části toho obědu začalo společně už povídat, komunikovat a dokonce večera se měl potom prostor cokoliv sdílet, na cokoliv se ptát, ať už mnichů nebo ostatních účastníků. V rámci toho dne pak máš ještě další meditace, máš tam hlubokou relaxaci. To byl jeden z velkých poznatků, kdy oni si dávají velkou péči a velkou lásku a pozornost tomu, aby každý den hluboce odpočívali. Deep relaxation tomu říkají. Třeba hodinu, hodinu a půl denně se hluboce odpočívalo za doprovod v nějaké provázané meditace, hudby a tak, oni tam, jak jsou progresivní, tak tam různě hrajou na housle si a na kytary a zpívají si. A každý program provází spousta hudby. Před začátku každým programu, tak je tam nějaká píseň, kterou společně zpíváme. A každá ta píseň si nese takovou hezkou, důležitou myšlenku pod povrchem. Třeba v jedné písně se zpívá, že we are all the leaves of one tree. We are all waves of one sea. A je to třeba o tom, aby jsme si uvědomovali víc tu propojenost a tu pospolitost toho, že jsme všichni jeden nebo pocházíme z jednoho, tak bychom se o to mohli starat lépe třeba. A tak tam probíhalo hodně písní a ta hluboká relaxace. U tý bych se možná na chvilku zastavil. No, určitě, pojďme do toho. Jo? Protože lidi si možná řeknou, hele, relaxovat umím, tak v čem je to speciální? V čem je speciální hluboká relaxace? Hluboká relaxace, její princip je, jeden z principů, je, že si dovolíš nedělat nic, hodinu a půl prostě jenom ležíš a v rámci toho ležení postupně uvolňuješ každou částku svého těla velmi detailně a hluboce se díváš do toho, co se ve svém těle děje. Používáš propriocepci, smysl, který nám pomáhá chápat pohyb vnitřních orgánů, pomáhá nám cítit, jestli nějaký napětí ve svalu a tak. Na základě ní, díky tomuhle krásnému smyslu, který nám pomáhá se zorientovat v tom vnitřním světě, tak se učíme uvolňovat každou částku svého těla velice hluboce. A je dost přirozený, že se u toho usíná. Kor ze začátku, když člověk přijede z toho, byť mu přijde, a teď mluvím sám o sobě, to prostředí, ve kterém jsem nadizajnovaný tak, aby bylo klidný, aby bylo v zenu, tak i ten zen má nějakou škálu. No a když se posuneš hodně na té škále doleva, tak najednou cítíš tu únavu, která vlastně v tom těle jako je. A to napětí a ten stres. Jo? Já dřív jsem vnímal stres takovej, jak když jsi třeba před přednáškou, tak tam cítíš ten stres, že jo? Jo. Projevy toho stresu, ale ty drobný, ty jemný projevy toho stresu a jemný projevy toho napětí, tak k tomu jsem byl trošku otupělej, nevnímal, bral jsem to jako trochu standard. Je to takové, že když jsi na diskotéce, tak potřebuješ, aby, a já nechodím na diskotéky, ale napadlo mě to jako přirovnání. Dřív jsem chodil. Když máš kamaráda, tak potřebuješ, aby na tebe křičel, aby jsi ho slyšel. Že? A tak v tom dnešním světě už jenom ten stres, který jako hodně křičí, tak ho vnímáme. Ale když se dovolíš se zastavit, hodně se zastavit, hluboko se zastavit, tak vnímáš i ten jemný stres. A ten jemný stres potom způsobuje spoustu projevů v rámci tvýho myšlení a chování se, že? A ta tenze a tak. A tak oni říkají, budeme se učit rozuzlíkovávat, no, v rámci té hluboké relaxace, kdy hodinu a půl tě provádí tou meditací, tou relaxací a část po části se učíš hluboce uvolňovat a nořit se do hloubek odpočinku. A i totiž, je to hluboko zakořeněné v té zenbuddhistické psychologii, věří tomu, že naše nevědomí je schované v našem těle. A v chvíli, kdy chceme mít přístup k naší moudrosti, kterou v sobě máme, daleko větší než jenom třeba v té vědomí mysli neokortexu, tak potřebuješ se napojovat na své tělo.
v rámci téhle hluboké praxe je právě jeden, a té relaxace, tak je jeden z těch přirozených výsledků toho, že jsi si víc vědomý a víc chápeš a cítíš to svoje tělo. No a díky tomu ty rozuzlíkuješ, uvolníš nějaký místo a teď ti najednou přijde vzpomínka. Teď ti najednou přijde myšlenka, kterou jsi tam dlouho neměl. Není to taková ta, kterou každý den používáš a každý den se ti opakuje, jo? Ale je to nějaká, která se najednou jako vynoří a si říkáš, ty jo, zdravím tě, co ty tady děláš? Co jsi tě neviděl? No a tohle všechno to přináší. Ten největší efekt je v tom jako nacítění se na sebe, napojení se na sebe, kdy potom všechno, co děláš, co říkáš, o co si myslíš, se stává víc v souladu. Vnímám třeba velkou, hlubokou zkušenost a praktiku, hlubokou relaxaci, co můžu teďka po návratu zpátky pořád, protože jsem dřív bral tu relaxaci jenom jako, když už jsem unavený, chci odpočít. Když už nemůžu, tak bych asi neměl dělat dál. Jo? A měl jsem... Promiň, povídej. Ne, jenom, že jsem měl zarámovanou tu relaxaci takovou, že ji používám jako ad hoc a tady v tom, nikdo mi nikdy neřekl, co mi to může přinést. Co mi může přinést tohle hluboké napojování se na to tělo. Najednou to jako zacvaklo a ty puclíky se složily. Já jsem viděl ten obrázek toho, jo, už chápu, proč mám relaxovat, tyjo, teď to má takovou hodnotu. A co je ta hlavní hodnota teda? Můžeš to ještě přiblížit? Co je ten výsledek vlastně? Jo, ten výsledek je, že se víc jsi schopnej tím, že se propojíš se svým tělem a že tu mysl přiblížíš k tomu tělu, takže se jako, se mi líbilo, říkají, že tam je teprve to soustředění, jo? Že když mysl přiblížíš tomu tělu, tak tam se soustředíš, jsi víc jako ve středu. Že když se nesoustředíš jako doprostřed, tak se buď souvršíš nebo souspodíš a tolik ti jako to nepřináší, že se jako soustředíš. A ta jako největší hodnota toho je, že se propojuješ a přibližuješ a necháváš více jako poznávat toho svého nevědomí, který máš víc ve svém těle, a který máš zakořeněný ve svém těle. A tím, že jsme od něj odpojený, tím, že častokrát k tomu tělu přistupujeme, a já jsem přistupoval a občas přistupuju jako k dopravnímu prostředku pro hlavu, abych se hlavně jako někam dostal a něco udělal, tak najednou ti to přináší daleko větší vhledy o sobě a o světě kolem, kdy ta praxe potom, co to může vést, tak je, když, já dám příklad, měli jsme třeba Q&A s těma mnichama, mniškama, a vždycky, když se někdo na něco zeptal jednoho z mnichů nebo mnišek, tak automaticky nezačali povídat, ale řekli, zavřeli oči a nadechli se a nechám tělo, co mi přinese. Aha, jasně. Takže takový i propojení se s těma odpověďma, které nejsou na povrchu, ale jsou hlubšího rázu, dejme tomu. Hluboko v nás, zakořeněný v našem podvědomí, nevědomí. Oni tomu říkají store consciousness, jako skladový vědomí. A tak jsou zakořeněný jako hluboko v nás, ke kterým vlastně jako nemáme čas ten klíč, nemáme ten přístup, nebo otevřem si ty dveře. A mně tohle přijde nádherný a extrémně důležitý a vlastně je to součást praxe, kterou jsem letos začal dělat poměrně pravidelně, ne tedy, že bych hodinu a půl si vyhradil na relaxaci, ale minimálně to, že ráno, když se probudím a večer, když jdu spát, tak udělám takový proskenování vlastně svýho těla a nejenom jeho, i takovýho toho, dejme tomu, energetického obalu kolem. A vnímám, jestli tam jsou nějaký třeba i právě drobný jako nesoulady nebo napětí, takový jako svazky, který běžně přes ten den třeba nevnímám, ale oni tam jsou jako proudy, který takovýho jemného napětí a stresu, který nás vlastně můžou jak kdyby jako táhnout dolů trošku energeticky, jo, buď nás vyčerpávat nebo nám zhoršovat trošku náladu a vlastně si toho nejsme vědomi a jenom tím, že si takhle uděláme ten sken, jak jsi i říkal, že jste vlastně po kousku skenovali celé tělo, tak to můžeme povolit a já za sebe se potom cítím vlastně radostnější, jo, víc naživu, víc plnej energie a to jenom díky tomu, že třeba v 5 minutách fakt po probuzení nevyskočím z postele, jenom si sednu, opřu se o to čelo postele a udělám si sken těla a povolím to. Takže tady ta praxe má jako obrovský, obrovský benefity a je to přesně takový ten malinký proud stresu na pozadí, který ho si nevšímáme v běžném životě, že jo. Tak nádhera. Děkuji za tady ten přínos do diskuze. Jo, radostí. Oni
jedna z myšlenek, která se mi líbí moc. A slyšel jsem ji už předtím, ale tam mi nějak zarezonovala a usadila se ve mně. Říkají, že my jsme jako taková řeka, která si na sebe nabaluje nejenom svoje emoce, ale to všechno, co se děje ve světě kolem. A všechno to, i třeba utrpení, které vnímáme ve světě kolem, jo. Klimatické změny, prostě to, co se jako děje planetě, je teďka těžký. No, ona se třeba nějak s tím zvládne vypořádat, my možná tolik v tom ekosystému ne. A děje se hodně utrpení u lidí, u zvířat. A to všechno se do té řeky vnáší. No, a potom se probudíme a říkáme si, jo, mě není nějak dobře, necítím se nějak dobře, ale čím to je, teď můj život je v pohodě. Sám se sebou jsem dobrý, věnuju si dostatek času, očišťuju se a tak a říkají to, uvědomte si, že jsme jako řeka, která vnímá a nasává nejenom to, co se děje v tobě, ale ty jsi přirozenou součástí celého toho prostředí. Bez planety Země bys neexistoval, ty jako člověk, když budeš puštěný do vesmíru, neuděláš nic, jo. A tak to vnímáš, no, a tak výsledkem těch emocí je i to, že jako empaticky naciťuješ a soucítíš se světem kolem tebe. No, tak to mi připadlo jako, no ale to byla jedna myšlenka za druhou. Ty brdě. Ale když půjdeme třeba k té meditaci potom, co jste tam praktikovali, tak jaký typ meditace jste tam dělali? Jsme všímavou meditaci primárně, kdy oni vždycky pozvali zvon do přítomnosti a já ho mám tady taky, jsem se odvezl jako dárek, abych si s tím zvonem mohl, abych ho do té přítomnosti mohl pozvat. A dělali jsme tři typy meditace, dělali jsme meditaci v sedě, dělali jsme meditaci v leže a dělali jsme meditaci při chůzi. To byly tři hlavní. A dělám jenom malinkou odbočku a pak se vrátím zpátky. Oni praktikují meditaci v rámci každého okamžiku. Takže učí, že stejně tak, jako pokud chceš mít zdravé tělo, tak ti nestačí 30 minut denně ve fitku a pak 10 hodin v kanclu sedět s hrbeny. Ne jo, nestačí jo. No, prej ne, to byl právě jeden wow. A stejně tak se dívají na tu meditaci, na tu všímavost, na tu naši schopnost bdělosti, kdy není jenom o tom, abychom byli bdělí při meditaci, ale jak můžeme být bdělí při každém okamžiku, ve kterém jsme, a chápat jeho hloubku. Takže třeba když jíš, tak medituješ při jídle. Když mluvíš, tak medituješ při rozhovoru. Když se někam procházíš, medituješ při procházce. A snaží se identifikovat aktivity, které během dne děláme nejčastěji, a učit, jak si můžeme vytvořit kotvičky při tady té aktivitě, abychom si rozpomněli, že bychom při ní mohli meditovat a meditovat, respektive setrvávat v přítomnosti a za použití hlubokého vhledu prohlubovat vděčnost a radost z toho, že můžeme být naživu. Teď se vrátím zpátky k tím typu meditace. Takže jsme dělali meditaci v sedě, v leže a při chůzi nejčastěji. A při tom sedě ta meditace byla vždycky opřená o dech. Dech tam je jako kotva, jako hluboký učitel, kdy ty, když se nadechuješ, tak si uvědomuješ, že se nadechuješ, vydechuješ, uvědomuješ si, že vydechuješ a postupně se učíš s pozorností na tvoje tělo, všímat pozornost ve světě jako kolem sebe. Takže z těch subvokalizačních myšlenek, kdy nadechuju, uvědomuji si, že nadechuju, vydechuju, uvědomuji si, že vydechuju, jdeš postupně k tomu, že nadechuju, uvědomuji své tělo, vydechuju, uvolňuju své tělo, nadechuju, uvědomuji si své tělo, vydechuju, mám radost ze svého těla. Nadechuju, uvědomuji si, že se nadechuju, vydechuju, mám radost, že žiju. A používali ten návrat k dechu jako místo, jako takový dopravní prostředek pro nějakou pravdu, kterou si chceš uvědomovat. Nadechuju, jsem vděčný za to, že se můžu nadechovat. Vydechuju, posílám radost všem, kteří se můžou vydechovat a nadechovat. To mám si kůže, jenom jak to říkáš. A to má bezbřehý aplikace, co si člověk může říct u toho nádechu a výdechu. Význam je v tom, aby
aby se trvával v přítomnosti a neutíkal za těma myšlenkama. Takže když se jako nadechuješ a uvědomuješ si, že nadechuješ se, tak si nepředstavuješ, že se nadechuješ, ale prociťuješ fyzické aspekty toho nádechu a cítíš ten chlad při vstupu do nosu, cítíš, jak ten dech se ti, jak se ti rozpínají plíce díky propriocepci, tak to můžeš vnímat a cítit, což je fantastický. No a při výdechu naopak vnímáš a nepředstavuješ se, ale vnímáš, jak se ti uvolňuje to tělo. To je jako důležitý neskočit na takovou tu takový ten trojský kůň, ten mysli, že si to můžeš představit, jo, to je krásný, můžu představit všechno. A v tom je jako mysl fantastická, já si můžem představit, to je geniální a miluju představy. Při té meditaci se učíš tolik nepředstavovat, ale prožívat to a procitovat to, být tady a teď a nenechat si skočit na ten háček té mysli, která tě vezme k sobě takovým schovaným navijáčkem. A jaký jsou třeba ty kotvičky, které vám pomohly se vracet k dechu v průběhu dne? Víš, teď tady v běžném životě, tady v Česku, a prostě, když se člověk chce častěji rozpomínat na to zaměřit se na dech, tak co třeba vám k tomu pomáhalo? Jo, a byla tam sestra, knížka, která se jmenuje Fénix. Takže se potřebujeme pořídit doprovod, jinými slovy. To byl začátek příběhu. Ale ty pracovala v New York Times a začala jezdit na takovéhle retreaty právě do Plum Village. A čím víc jezdila, tím víc si uvědomovala, že možná je to ta cesta pro ní, aby se stala potom sestrou, takže dneska už je sestrou, ale nebyla sestrou vždycky. A když byla v New York Times, tak byla v hodně hektickém prostředí. Tam byla kvůli tomu, aby obeznamovala svět s tím, jaký vliv mají korporace v rámci znečišťování planety. A to jí dávalo jako smysl, proč tam být, ale byla v hodně rušném prostředí, hodně hektickým. Takový to 24/7 hasl pro to, aby jsme přišli s co nejvíc aktuálníma novinkama, byli o trošku víc, o trošku článek před konkurencí. A ona používala takovou kotvičku, třeba měli takový automat na vodu, na čistou filtrovanou, takže vždycky, když si šla nalejit do sklenici vodu, tak to použila jako svůj moment, minutu, dvě, úplně stačí. A vědomí nádechy. Vodu, tak si naleješ vodu, zatímco si leješ vodu, tak si uvědomuješ, nadechuju se, mám radost toho, že si můžu nalejvat vodu, vydechuju, posílám radost všem, kteří si můžou nalejvat vodu. A využíváš to pro sebe cítění, nacítění se, zbavení se toho otupění. Jo? Nacítění se je antonymum k tomu zbavit se otupění, abychom byli míň na zombímot, míň na autopilota, ale víc na sebe jako živej člověk. Takže se jako nacítíš na sebe a uděláš pár vědomých nádechů a výdechů, s vděčností se napiješ vody, dáš si vědomou chvilku pro sebe, no a potom pokračují zpátky do toho světa. No, tak to je třeba jedna z kotviček, kterou můžeme dělat vždycky. Každý má trošku jiný život. Bych doporučoval se jenom zmapovat to, jak prožívám já ten den, a co jsou třeba ty potenciální místa, kde si tenhle ten návyk můžu zavést. Jo? Třeba když vystupuju z domovních dveří. Jo? Vystupuju z domovních dveří a poprvé to ráno, pro někoho třeba večer, tak vnímám ten svěží, snad svěží vzduch a sluníčko a tak. A to může být dobrá kotva. Otevřím domovní dveře a nadechnu se, uvědomuji si, že jsem naživu, vydechnu a jsem vděčný za to, že jsem naživu. No a udělat si pár vědomých nádechů a výdechů a pak s touhle radostí a s menším trápením a s větší radostí vstoupit do toho sociálního světa. Tak to může být další kotvička a těch kotviček uvidím se poprvé v zrcadle, tak když se poprvé vidím v zrcadle, tak se nadechnu a poděkuju si za to, že se na sebe můžu dívat v zrcadle, že mám zrak. Jsem vděčný za to, že mám zrak, jo? Tak že se na sebe můžu dívat, že můžu vidět, jaký jsem, a že můžu vidět svět kolem. A zároveň pošlu třeba energii a radost těm lidem, kteří takovou možnost dneska nemají. No, a tím prohlubuju to jako chápání, propojení se s celým světem. Tak jsou různý kotvičky, já bych doporučil v rámci každodenní praxe se tak jako podívat, kde by se ty kotvičky hodily mně. Kde by mě přinesly největší radost, užitek, kam se mi vejdou a kde pro mě bude automaticky, aby se mi vynořovaly a s tím si hrát.
Jo, nádherný. Děkuju moc za to. Mě by ještě zajímalo, a teď zase přejdu k další části toho, co jsi sdílel, že se tam odehrával v Plum Village, tak byly ty, teď nevím, jestli jsi to nazval jako darma talky, jo, nebo dejme tomu nějaký promluvy na různý témata, tak jestli tam třeba bylo nějaký téma, který s tebou hodně zarezonovalo, který bys třeba chtěl pozdílet, a na který oni kladli důraz. Hlavní téma, ke kterému se to vždycky vracelo a říkali, že kdyby každý člověk dělal víc vědomých nádechů a výdechů během dne, tak ten svět by byl hezčí. To bylo to, že když si uvědomíš svůj nádech a výdech, tak si dovolíš vrátit se domů. Nehledě na to, jaký strach a jaká bolest a jaký utrpení a jaký těžký věci se v tom vnějším světě můžou dít, tak ty máš vždycky možnost vrátit se domů. A teď, když se vracíš domů, tak chceš, aby ti tam bylo hezky. A oni to přirovnávali k tomu, že stejně jak máme venku zahradu, někdo má dům, někdo má něco jiného, ale když máš třeba zahradu venku, tak aby ti tam bylo hezky, tak se o tu zahradu chceš starat. Chceš zalejvat květiny, které chceš, aby rostly, a naopak trhat plevel, který ti to místo na zahradě zabírá a nic moc nepřináší. Chceš se zbavovat škůdců, který ty rostliny napadají, a chceš si občas posekat trávu, třeba něco tam dát, aby ses tam těšil, abys tam rád trávil čas. Protože když ji budeš zanedbávat, tak tam možná tolik ten čas rád trávit nebudeš. A třeba v rámci jednoho darma talku říkali to přirovnání, že stejně tak, jako máme zahradu venku, tak máme zahradu uvnitř. A je jenom na nás, jaký ty květiny budeme zalévat. Ale věc se má tak, že nehledě na to, ať si jako vědomě vyberem nebo ne, jaký květiny zalévat budem, tak některý vyrostou. A podle toho, který vyrostou, tak ty budou ovlivňovat naše každodenní prožívání a chování a jednání a náš prožitek z tohohle života. A ty květiny jsou ať už v podobě emocí, v podobě všímavosti, v podobě našich přesvědčení, v podobě naší víry, našich hodnot. Tak je jako dobrý se občas zastavit a zreflektovat, jakou zahradu mám v sobě. Co tam vyrostlo víc a co tam vyrostlo méně. A vyhovuje mi tenhle stav, co dál bych chtěl kultivovat. To není tak, že jednou ty rostliny zalejem, oni vyrostou a řekneme si, tak práce hotová. Zkus to na svojí zahradě venku. Uvidíme, jak dlouho ti tam bude příjemně. Že si zreflektovat, jakou tu zahradu máme uvnitř sebe. Jak si to můžeme zreflektovat? Podporovali tam třeba i psaní deníku, nebo skrze právě meditaci, nebo jak si udělat tady tu sebereflexi, aby kdo opravdu spatřil, co teda ve mně je? Jo, jsou různý momenty během dnu, kdy samozřejmě se to projeví, ale tak pokud si chci udělat zrovna takovou větší zahradničinu, tak třeba co doporučuješ? No, mně víc a víc připadá, že ta nejlepší metoda, byť trvá nejdelší dobu a byť je za začátku taková jako nejistá, tak je věnovat si prostě čistý čas sami sobě. Že to nás jako všechno je. A to, že k tomu nemáme přístup teď, neznamená, že ho nemáme absolutně, jenom možná potřebujeme víc času, aby se ty dveře otevřely, a víc energie a víc odvahy. Někdy si ty dveře nechceme otevřít kvůli tomu, že se bojíme, co tam za nima bude. Někdy nám nejdou otevřít kvůli tomu, že jsme slabí a nemáme energii na to, abychom je otevřeli. Takže je to kombinace toho, osobně bych doporučoval kombinaci toho nabrat co nejvíc energie, získávat co nejvíc energie pro sebe různýma způsobama, jako dobrým staráním se o svoje fyzické tělo, dobrým staráním se o svoje mentální tělo, dobrým staráním se o to, že jako jíme kvalitní suroviny, že pijeme dobrou vodu, že se prostě jako sami o sebe dobře staráme. To je jako energie. Druhá věc, získává tu odvahu
a tu odvahu můžeme získat různýma způsobama, zreflektovat si to, co se nám v životě povedlo, dodat si trošku jako v tu chvíli tu odvahu, co se nám v životě povedlo, na co jsme hrdí, za co jsme vděční. Třeba to. No a postupně si věnovat víc a víc času nic nedělání. On se to vynoří, ono se nám to objeví. Jenom si položit takovou tu kontemplační otázku, co je moje vnitřní zahrada, kým jsem. No. A pak se nějaký odpověď vynoří. To je jedna cesta. To je cesta směrem dovnitř a to doporučuji. A pak doporučuji cestu zeptání se svého okolí. No. Jo, ok. Lidí, se kterýma trávím nejčastěji, jo? Tak kdybys měl popsat emoce, se kterýma se společně, když se potkáváme, tak kterým čelíš nejčastěji, třeba v rámci toho našeho jednání, tak co je to za emoce, co je to za myšlenky, co je to za přesvědčení? To je skvělý. Napovat si tu otázku a někdy tu odpověď, ona nemusí být přesná, protože někdy máme nějaký role, který hraje mezi různýma lidma a v rámci těch rolí už filtrujeme tu naši jako vnitřní zahradu, ale zeptat se nějaký vhled, ona nám to přinese. A třeba si nebrat přesně tu odpověď, kterou ten člověk říká, ale jenom pozorovat, co s náma ta jeho odpověď dělá a čeho se dotýká, jakou strunu hraje. No a někdy nám to pomůže si uvědomit, tak struna C je rozladěná. A možná tam jí něco nesedí. Možná právě teďka zarezonovalo něco, co ve mně teda, co to je. No, tak si věnovat. No, tam výhoda toho prostředí tam v Plum Village je takový, že tam mají tu svoji sángu, to svoje uzavřený, vymeditovaný prostředí, kde když tam přijdeš, tak prostě všichni ti lidi, co tam jsou, ti mniši a mnišky, tak v těch jejich očích, když se jim podíváš do očí, tak tam vidíš tu za prvý tu kultivovanou radost, tu vědomou radost. Jo? A za druhý tam vidíš tu všechnu práci, kterou na sobě dělají, aby snižovali to utrpení. A to je takový hluboký pohled. Já ono to prostředí takhle ti potom pomáhá do sebe tu sílu, na sebe tu sílu dávat, tu odvahu zvyšovat, aby jsi měl větší schopnost tomu všemu, co ty otevřené dveře můžou přinést a co na tebe můžou vyvalit, tak abys byl schopný tomu čelit. Jo. Ale nepotřebuješ takovýhle prostředí vyložení. Pomáhá ti se dostat hloubš, možná za kratší čas, protože máš víc opěrných bodů v té realitě. Ale s těma všema vynořenýma věcma z těch otevřených dveří se můžeš vypořádat, takže si uvědomíš, že v sobě máš ten domov a že to jsou přeci jen vlastně jenom jako myšlenky. A když máš nádech a výdech, tak to je ten domov, to je ten skryt, do kterého se můžeš vracet, když přichází bouře. Když přichází bouře, tak nemusíš utíkat nikam jinam, že jo? Protože nejbezpečnější místo v hurikánu je to oko vevnitř. No a to je tvoje oko vevnitř tvýho těla. No a tam může být třeba ten nádech do břicha a výdech. Takže když přichází těžká situace, když přicházejí ty otevřené věci, tak to prodýchat, jo, v češtině používáme, prodýchej to. Tak jenom to aplikovat správně, tak to prodýchat hluboko do břicha. Nádech, uvědomuji si, co ke mně přichází. Výdech, děkuju tomu, co ke mně přichází. Jo. Kultivovat ten vztah k tomu. Tam je důležitá věc, kdy někdy máme pocit, že tady ta bouře, ten hurikán v podobě těch věcí přijdou a my od nich musíme utíct. Nemusíme. My můžeme rozpoznat. Jo? Přijde strach, nádech, uvědomuji si, že přichází strach. Výdech, rozpoznávám strach. Děkuju strachu. Nádech, uvědomuji si, že přichází strach. Výdech, děkuju strachu. A tak mu budeš chvilku se s ním kultivovat ten vztah, protože ten strach je kvůli tomu, že ti chce pomoct, nebo chtěl ti pomoct. No a teď už je možná ztracený, protože ti dneska nemusí sloužit a sám neví, co se sebou, a tak při první příležitosti, kdyby ti mohl znova pomoct a znova ten život zachránit, tak volá a říká, já jsem tady, uteč, pomůžu si, jo, spolu jak padáci. A ty mu můžeš jenom ho zvědomit a říct, jo, v tuhle chvíli ti díky, ale teď tě nepotřebuju. A můžeš ho nechat jít. A tak kultivovat ten vztah sám se sebou pomocí třeba toho nádechu a výdechu je skvělý a krásný, protože k tomuhle nepotřebujeme nic v tom vnějším světě. Ale to vnější prostředí může pomáhat, samozřejmě. Pokud máš kolem sebe lidi, kteří jsou takový, že ti naopak do té tvojí řeky přidávají ty toxiny a znečišťují ti, tak ti to v rámci té očisty nebude tolik pomáhat a nebude tolik prospívat. Může to přinést výzvy, díky kterým
se můžeš stávat silnějším a vědomějším a uvědomovat si, co je ten směr, kudy chceš jít a co vlastně jako tolik ne, a může ti to přinášet výzvy, jak já vůči zodpovědnosti tady vůči sobě, protože abych mohl zalévat květiny, tak v ní potřebuji mít vodu v té konvi. Tak abych měl vodu v té konvi, v jakém prostředí chci žít. Jo, určitě. Mě to ťuklo na několik ještě bodů a vlastně líbí se mi, teď chci jenom tak jako podtrhnout, jak jsi sdílel, jak se vypořádávat třeba s tou emocí, co zrovna tě navštívila, že vlastně netlačíš proti tomu a nesnažíš se automaticky se toho zbavit, ale vlastně to vítáš, jo, a učíš se jenom otevřeně vlastně s tím být. A to je dost opačný přístup oproti tomu, co jsme zvyklí dělat, když je nám něco nepříjemný. Jo? Stáhneme se a chcem, aby to rychle bylo pryč vlastně. A tohle mi přijde krásná taková kultivace všímavosti a jako dokázat být s čímkoliv, co zrovna je. A ono paradoxně potom to právě mnohem jednodušejíc a rychlejíc odchází zase pryč, když tam není energie toho tlaku. A ještě mě zaujalo, jak jsi říkal, že vlastně ty mniši tam pracují na snižování utrpení. Tak jestli to vnímáš tak, nebo jestli to vnímají oni i tak, že to je vlastně ta hlavní cesta, ten hlavní proud, a jakmile snížíme to utrpení, tak automaticky, přirozeně jsme vlastně šťastní. A nebo jestli je tam i ta druhá cesta, že je potřeba i právě trénovat třeba tu radost, trénovat tu spokojenost, že to jsou vlastně dva směry, snížit utrpení a navýšit radost. A jdou paralelně, učíš se oba. Takže svým přemýšlením, svým mluvením, svým chováním se snažíš na jednu stranu zvyšovat radost a kultivovat radost a posilovat ten sval radosti, všímavosti vůči tomu, co se všechno děje a z čeho můžu mít radost. A ruku v ruce se svým myšlením, mluvením a chováním snažíš nezvyšovat utrpení, ale naopak ho snižovat. Jo? Mm-hmm. Takže na jednu stranu si během meditací, během každého dne svým přemýšlením můžeš zvědomovat, tyjo, já jsem vděčný, že letím teďka na planetě Zemi vesmírem, jaká je pravděpodobnost toho, že jsem tady na planetě, ale já teďka tady jsem a navíc si uvědomuji, že nadechuju a vydechuju. A každý nádech a výdech je příležitostí pro tohle uvědomění si radosti z toho, že jsem naživu. Každý nádech a výdech je uvědomění radosti toho, že jsem naživu. To je neuvěřitelná věc. Mm-hmm. Takže kultivuju radost skrz takovýhle drobný věci, skrz... oni jsou... To bylo krásný. Oni jsou prostě, pozývají své vnitřní dítě, jo? Aby si dovolili prožívat lehkost a hravost, která tu radost přináší taky. Mm-hmm. Takže když tam nějaký hry, tak tam nevidíš jako odstup od toho, měl bych si držet nějaký tvar, měl bych si nějakou pozici a nějaký vnímání, který vůči mě můžete mít. Jo? Ale prostě si jdou hrát. Rozumíš? Tady ta lehkost a tahle hravost toho, že když se zpívá, tak prostě zpívají nahlas. Mm-hmm. Když se hraje nějaká hra, tak jsou v ní pohrořený a prostě jsou první ty, co by chtěli hrát. Nádhera. A radost toho, když mají dobrý jídlo, když mají dobrý jídlo na talíři, když můžou se starat o strom na zahradě, když můžou potkat novýho člověka, když vidějí zvíře. To je kultivace té radosti. A ta se dá se trénovat, stejně jako sval, jakýkoliv. Stejně jako když chci začít běhat, tak neběžíš hnedka maraton a nejsi hnedka osvícený. Jasně. Promiň. A mě k tomu napadá, jestli ty jsi tam měl třeba nějakou konkrétní jako výzvu, víš, kterou si právě musel překonat. Něco, co s tebou trošku jako zahýbalo vnitřně. Měl jsem tam třeba každý večer, my jsme byli rozděleni do takových skupinek, říká se tomu Dharma Family, kdy v každý takovýhle rodince je třeba 15-20 lidí, jo, a jednou večer se takhle společně sdílí, čím si procházíš a jaký ten den byl, co se o sobě učíš. A ten proces funguje tak, že ty vždycky, když chceš požádat o slovo, tak jenom uděláš lotus. Pro ně lotus je jako velký symbol, důležitý symbol. To k tomu se potom můžeme dostat, ale uděláš lotus, ukloníš se a všichni se ti uklonějí, udělají lotus taky a ty jenom povídáš. A do té
do toho prostředku, v tom kruhu, jenom dáš to, co je v tobě. Oni používají tu sílu toho prostředí, že ti ostatní vyslyšej, že ti naslouchají, ale pak ti nedávají typy, triky, jak se s tím vypořádat, co bychom v životě udělali oni a co bys měl udělat ty. Prostě se to jenom vyslyší a nechá se to tam, nazdílíš, nechá se to tam, dokončíš lotus, všichni se ukloní, udělají lotus a pak sdílí někdo jiný svoje věci, které mu přicházejí. Strašně silná věc a moje výzva byla v tom, že první 2-3 dny jsem přemýšlel nad tím, co by bylo jako dobrý nazdílet, co se hodí, co mi pomůže udržet si jako ten můj, tu jako mojí podobu, jak si myslím, že mě vnímají třeba. Jo? A po 3 dnech jsem si dovolil to pustit. A jenom nazdílet to, co ke mně přišlo. Předtím jsem tam měl takovou autokorekci, jo? Že jsem přemýšlel, hodí se to, je to dostatečně dobrý, je to dostatečně hodnotný, jo. Protože mám v sobě myšlenku takovou, že když něco říkáš, tak by to mělo ten prostor obohatit. A tím, že jsem byl trošku víc odpojený od toho těla, tak tam hodně jela ta mysl. A hodně ta mysl hodnotila. Jako je to, jo, měl bys tohle, nebo možná by ti pomohlo, kdybys řekl tohle. A tak hodně vyhodnocovala, přibírala. Takže tohle byla třeba jedna z víc. Dovolit si, jak se říká, být sám sebou, jo, ale co to je, tak dovolit si být víc jako v tom napojení na tělo a nechat tu moudrost, aby promluvila za sebe, abys promluvil za sebe, bez té filtrace, tak to pro mě byla velká výzva, další výzva byl ten odpočinek a ta potřeba se víc zastavit a nabít síly, no, tak to bylo. A máš pocit, že to třeba i bylo to, co jsi z toho nejvíc vzal, právě tady z toho takový spontánní mluvení ze srdce, a nebo tam máš ještě za sebe nějaký jiný takový hlavní jako takeaway, něco, co jsi z toho vyloženě jako odnášíš, co tě proměnilo, co ti změnilo pohled na věc? Pro otázka. A tohle je jeden z těch hlavních, jo, protože od toho, hele, od toho mi připadne, mně osobně, že se odráží úplně jakýkoliv tvoje potom chování a pobyt v tomhle světě. Jo, jak hodně se dokážeš chovat a říkat a myslet od srdce. No, kdy každá nepravda vytváří takovou setrvačnost a sekvenci odpojování se od sebe. Jo, kdy najednou neřekneš to, co máš na srdci, ale řekneš něco jiného, tak děláš krok navíc k tomu, aby se zase od sebe vzdálil a zavíral si ty dveře k sobě. Takže tohle je pro mě jako veliká věc, kdy předtím se to dělo částečně kvůli nějaký nevědomosti, že jsem si myslel, že vlastně jako říkám to nejlepší, co můžu, ale tím, že jsem byl trochu odpojený od toho a jako pořád se mi to sval, který musím trénovat hodně. Je to moje praktikování teďka, tak učení se, to ten hlavní takeaway, který se s toho odnáším, je učení se odpočívat a napojovat se na tělo a skrz potom tohle být co nejvíc v pravdě, skrz svoje myšlení, skrz svoje mluvení a skrz svoje jednání, to je to, na co se snažím každý okamžik být vědomý a čeho se snažím všímat. To je pro mě velká důležitá věc. Krásný. Velká mise taky. Celoživotní úkol. Je to celoživotní cesta. Taková radost. Ještě abychom tak jako, protože já se tě ještě chci zeptat trošku na monk mode, tak abychom jako měli na to prostor, tak bych třeba i trošku završil tady tu mnišskou cestu, teď tvoji výpravu týdenní. Tak mě ještě zajímá, jak vlastně to, co ses tam třeba naučil, teď převádíš do praxe tady v Česku. Jestli je něco, co se snažíš fakt trénovat každý den, ať už je to ta relaxace nebo něco jiného, co ti tak jako nejvíc s tebou zůstává? Já si odnáším, já jsem na konci tohohle retreatu absolvoval takový ceremoniál s mnichama, mniškama, který byl krásný, byl v meditační hale vedle sošky Thich Nhat Hanh a bylo tam 200 mnichů, mnišek, kteří seděli po stranách, dívali se směrem ke mně a dalším pár lidem, kteří absolvovali tady ten výcvik a jsme byli otočení směrem k oltáři a proběhl takový ceremoniál, který se nazývá Five Mindfulness Trainings.
5 MTs, kdy v rámci tady těch tréninků se snažíš v každodenním životě aplikovat různý principy z různých oblastí. Třeba snižování utrpení v podobě toho, že se snažíš co nejvíc myslet, mluvit a jednat tak, aby si zvyšovala radost a snižoval utrpení v každodenním životě. Ať už to, co třeba jíš, nebo to, nad čím přemýšlíš, nebo to, jaký skutky děláš, tak ve všech tady těch aktivitách si zreflektovávat, jo, zvyšuju radost, snižuju utrpení, jo, tak to propisovat do toho. A jeden z dalších těch tréninků je tam, co všechno vstřebávám, jo, protože jo, nevstřebáváme jenom jídlo a pití, ale vstřebáváme myšlenky, vstřebáváme, když se díváme na sociální sítě, tak no to vstřebáváme daleko víc, než si uvědomujeme. Mm-hmm. To jsou takové toxiny, které to naše mentální tělo můžou tak onemocňovat, že se to potom propíše do toho fyzického těla. Hmm. A tak reflektuje to a může to napadat v naší jako vnitřní zahradu v tom, že se, víš, na jednu stranu snažíme kultivovat v tom, aby jsme dělali dobro, ale pak do sebe posíláme všechno to, tak si trošku protiřečíme a nejednáme v souladu. Takže bejt co nejvíc v souladu s tím, jak používáš sociální sítě, technologie. Takže máš 5 oblastí, na které se zaměřuješ, vztahy a sexuální energie a spousta jako podtémat tam. A to je pro mě hlavní takeaway. Ta praxe celého toho 5 MTs v rámci každodenního života. Takže tohle, no a potom ten vědomý odpočinek, hluboký odpočinek. Skvělý, úplně boží. A mně se líbí, jak nádherně se to vlastně propojuje právě i s tvým programem, co už dlouhodobě děláš, pořádáš vlastně Monk Mode, protože jako v překladu je to prostě režim mnicha, nebo mod mnicha, tak to mě hodně baví, tak možná i to třeba byla jedna z motivací, jako ještě přinést něco do tady z toho programu, tak jestli bys mohl vlastně přiblížit, co tady ten program je a jakou transformaci ty vlastně skrze něj nabízíš jeho účastníkům, protože my jsme se o tom bavili už několikrát a mě to fascinuje, to, co lidi tam sdílejí za jako zpětní vazby, je naprosto úžasný a tak budu rád, když to tady zazní a třeba se někdo i rozhodne se přidat. Jo, děkuji za ten prostor. A jo, bylo vtipný, já jsem přijel do tý Plum Village hrdě s mikinou, jedu Monk Mode. Tak za mnou potom i mě chodili. Oh, what is that Monk Mode? Co je to Monk Mode? A říkají, oh, that's super cool. Monk Mode je 3-měsíční protokol, v rámci kterého se chceš ponořit do sebe. A v rámci toho ponoření do sebe potom ještě líp dosahovat všech svých snů, vizí a cílů. Není to jako hustle program, že jako jedeš bomby, ale je to o tom chápat a porozumět tomu, co ti vlastně brání k tomu, abys dosahoval toho všeho, co chceš. K tomu, aby se citlivoval a kultivoval ten vztah se sebou, tak potřebuješ mít dobrý návyky a potřebuješ si zreflektovat, který návyky třeba ti naopak oddalují z toho všeho. No a ty dobrý návyky, to jsou ty aktivity, které děláš nejčastěji. A co děláš nejčastěji, tak tě formuje. A co tě formuje, tak tím se stáváš. Takže a tak jsou, že každý den medituješ aspoň 10 minut, každý den cvičíš aspoň 30 minut a každý den uklízíš, protože čisto venku, čisto uvnitř. Yes. Vlastně ty jsi byl v druhé vlně hostem, který byl, to moc díky za to ještě jednou, v rámci tvojí knížky Digidetox, tak ty seš ten, který by o tomhle tématu mohl teďka povídat, že jo. Detox z hlavy, jenom Digidetox jsem nenapsal. Detox z hlavy. Takže my se tam učíme čistit nejenom ten vnější prostor, jako to místo, ve kterém seš, ale abys měl čistý telefon a počítač, ve kterém se pohybuješ, to digitální prostředí, a abys měl čisto v sobě, takže večer třeba, než jdeš spát, tak si pročišťovat myšlenky a tak. To je tam jako taková metodika k tomu. A pak jsou 3 věci, které neděláš, nejseš na sociálních sítích nebo je omezuješ podle toho, co je tvoje aktivita, práce, čím se živíš a co si můžeš dovolit. Takže tohle individuálně se jednáme s každým zvlášť. Nepiješ alkohol, nebereš drogy, neděláš nic, co by onemocňovalo tvoje tělo a snažíš se naopak reflektovat dietu nějakou, a ne dietu, aby zhubl, ale dietu v tom slova smyslu, jaký potraviny mýmu tělu udělají radost a mě, co mě jako vyživí. Jo? A pak
se snažíš rozpoznávat všechny unikové mechanismy, které máš, které jsou způsobeny nějakou emoční regulací, kdy se chceš prostě jako krátkodobě aspoň zvýšit a zlepšit emoční stav, takže třeba nekoukáš na porno a nekoukáš na další stránky, které ti tu emoční regulaci krátkodobě můžou ovlivňovat, ale nejsou tolik zdraví. A snažíš se nahrazovat naopak zdravýma aktivitama, které ti dopamin přinášejí, které ti nastavují emoční regulaci, ale tu emoční regulaci se učíš i skrz naciťování se na sebe. No tak to jsou jako základní principy toho monk módu. A v rámci tohoto tříměsíčního protokolu tam kultivujeme ten vztah se sebou, učíme se, jak najít domov ve chvíli, kdy přichází bouře, učíme se, jak zvyšovat radost, učíme se rozpoznávat, co tě skutečně jako brzdí, proč si třeba, když máš nějaký sen, tak proč ti vyběhne myšlenka, tohle není pro mě, to si nemůžu dovolit. Jo? Co tam jsou za zátarasy, který si během života, ať už vědomě nebo nevědomě, vytvoříme. Co jsou ty strachy, které můžou být neracionální, každopádně můžou být takový, že tě ovlivňují, takže nežiješ ten svůj život naplno. Tak co je to, co když uvolníš a necháš jít, tak ti dovolí, jak Fénix, prostě zlítit, stáhnout toho, co chceš. A skrz tady to uvolňování se a nacitování se na sebe, citlivování se, tak si dovoluješ do sebe dávat takové množství energie, odvahy, chuti, motivace, aspirace, že pak dosahuješ těch svých vizí a cílů. No, a tak tam pomáháme jim motivovat, co jsou ty vize a sny. Máme tam workshop na sny, vize, cíle. Máme tam workshop na to, jak potom prakticky si jako třeba plánovat den, jo, jak čelit různým výzvám. Když je život těžký, může se zdát jako náročný, když se naše mysl hodně zasoustředí na nějaký aspekt toho života, na nějakou situaci, tak se může zdát jako nepřekonatelný, tak jak v takovéhle chvíli zachovat klid a vracet se k sobě a kultivovat důvěru v sebe a tu moudrost, kterou v sobě máme. No a máš tam 100 lidí, je to omezený pro 100 lidí, protože jsme si řekli, že to chceme dělat co nejvíc individy. Jasně. Máme už teďka přes 100 přihlášek, takže bude teďka ta těžší část vybírat koho tam, protože chcem, aby to prostředí bylo v něčem takový, že se do něj skutečně těšíš, aby bylo inspirativní, že tam jsou lidi, kteří mají tu touhu a chuť na sobě pracovat a potom předávat ty plody radosti kolem sebe. A tak tam zvem jenom lidi, u kterých to cítíme, že to tak je. A máme takovou vlastní platformu, na který to všechno probíhá, aby jsme nemuseli být na sociálních sítích tolik. Takže máme vlastní platformu, takový ostrůvek pozitivní deviace, kde selektovaný prostředí, kde máš prostě jenom to, co ti může jako prospívat, co ti může inspirovat, co ti může pomoct, co ti může motivovat na té cestě. Máš takovou jako online Plum Village. Je to taková online Plum Village, ale co jsem byl v Plum Village fyzický, tak mým snem, jeden z těch snů je vytvořit nějakou fyzickou Plum Village tady v Česku a zvát si sem ty lidi, kteří přináší takovou radost a tak je přinést víc ke každému z nás, protože víš, to jsou lidi, kteří svůj život oddají tomu, aby poznávali sami sebe a celý svůj den mají tím naplněný a mají podporující prostředí a tak. A tam vzniká taková jako prožitá moudrost, ne to, co si dočteš v knížce osobního rozvojový, kde na straně 37 máš tip buď sám sebou. Jo? Ale je to taková ta hodně, hodně prožitá, hluboká a skrz tady ten prožitek vzniká krom hluboký empatie a soucítění, tak taky laskavost a ta chuť to jako zvyšovat radost a snižovat utrpení. No a to je potom, když jenom takovýhle člověk vedle tebe je, tak tam chceš být s ním a učit se od toho bytí jenom v tichu. Mm. Protože už jenom to bytí v tichu ti přináší, tyjo, otvírá ti dveře. No. Taková jako transmise učení víc než jenom vstřebávání informací. A mě ještě k tomu monk mode jenom chci říct, že jako gratuluju k tomu, jak se to úžasně rozjelo. Je to naprosto božský. A teď vlastně začíná třetí vlna, nebo bude probíhat? Vlastně kdy to začíná a kdy končí? Nebo jak to je teď koncipovaný tenhle rok? Jo, začíná to 13. září. Začíná to 13. září a končí to v polovině prosince. Je to 3 měsíce. Vychází to tak? Je to díl? Jo, je to možný. takže je to takhle a začíná to vlastně už za týden, no, kdy máme první online. Zároveň bych chtěl tak jenom pozvat, že jsme se rozhodli udělat část, která bude
pro omezenou skupinu lidí a pak část, která bude pro všechny free. Takže v rámci toho, té naší platformy, tam vytváříme teďka prostor, který bude úplně pro všechny, kdo se bude chtít přidat a kdo chce ten Monk Moon podle svýho sám a občas tam přineseme nějakou myšlenku, nějaký tip, nějaký video, nějaký pozdravy. Takže kdybyste někdo chtěl být součástí toho, ale tím, že už není místo v tom inner circle, tak aspoň takhle, tak určitě budeme rádi a můžete se takhle zvaní. A mě ještě zajímá na závěr, takže člověk vstoupí do Monk Mood, možná třeba do příštího běhu, protože kdo ví, kdy tenhle podcast vyjde a tak, a už máte plno, ale vstoupí do toho, podepíše, že bude plnit protokol víceméně pro sebe a jaký jsou třeba ty největší transformace, co tam proběhly u účastníků? Víš, jestli máš zpětný vazby, jak jim to třeba změnilo život, tak co je to nejčastější, co tam jako probíhá vlastně? To tam, ale hodně se to liší u kluků, u holek, hodně se to liší u toho vstupu, který u toho máš, tak podle toho se potom liší ten výstup, ale to, co třeba mě dělá největší radost, je když někdo potom napíše, že na konci toho protokolu to, co se u něj změnilo, je to, že se má rád. Se má rád. Prostě to je... Víš, já za začátku, když jsem ten protokol vytvářel, tak jsem si říkal, tyjo, budem dosahovat snů, vizí, to je jako boží, že jo. Jenže když dosáhneš snů a vizí a nemáš se rád, tak ho dosáhneš a co teď, chci nějaký další sen a prostě si třeba tu cestu tolik neužiješ. A když se máš rád, co je víc, no, nebo jako je spousta věcí víc, můžeš pak ještě kultivovat svoji radost a pomoc okolí a díky tomu zvyšovat i radost a sebelásku a sebepřijetí ostatním lidem. To je krásný. A nejenom lidem, ale i zvířatům a planetě. To je krásný potom. Ale ta zpětná vazba toho, mám se rád, je strašně důležitá, protože ti to najednou dá na ty oči brýle, skrz který vidíš ten svět trochu jinak. A díky ty jiný optice si dovolíš dělat jiný aktivity, říkat jiný věci, nechat si promítat jiný myšlenky a to potom ovlivňuje to tvoje chování, jednání, myšlení takovým způsobem, že ti za to poděkuje nejenom tvoje duše, ale celý tvoje prostředí. Takže tohle je velká věc, to sebezcitlivování, kultivace vztahu za sebou, jo? Že když mi přijde nějaká myšlenka, která by třeba, mám pocit, neměla přijít, takže na sebe ty lidi potom nejsou tak zlí, že řeknou, jo, zase mi utekla pozornost a zase prostě myšlenka takováhle, jo, ale naopak ji prostě pozvou a prozkoumají a nechají jít a kultivují ten vztah ze sebou a vracejí se domů, že nehledě toho, co se venku děje, tak jsou tady doma, tak to je ta aspirace, protože potom, díky tomu, že jsi v sobě doma, tak pomáháš najít ten domov lidem kolem sebe, to mi připadne krásný a zároveň všechny ty sny, vize a cíle nejsou tak nedosažitelný, najednou zjistíš, že wow, možná je to jednodušší, než jsem si myslel. Nádhera, ale děkuju moc za tady to sdílení, je úžasný, co ten program dělá. Třeba se někdy jednou i konečně zúčastním. Je, to bylo krásné. Jako účastník. Máš ještě nějaký závěrečný poselství? Povídali jsme si tady o týdnu smíchy v Plum Village a té linie Tichnadhana. Já teda nevím, jak správně se vyslovuje, tak to možná ještě mě oprav. A pak jsme si povídali o Monk Mode, tak ještě jestli něco na závěr třeba chceš říct. Ale přišlo ke mně dvě věci. První, vyslovuje se Tichnadhan, aha. Ale spousta lidí mu říká jenom Thai, spousta jeho učenců, protože Thai znamená učitel a pro ně to byl velký učitel, tak mu říká jenom Thai. Takže když říkáš Thai, tak každý bude vědět a budíš mu země lehká dneska. Tak to je jedna věc. A druhá, taková myšlenka, která teďka ke mně přišla, tak ji sdílím, protože se učím sdílet to, co ke mně přichází. A to je, že lotus bez bahna nepokvete. Je to i ten důvod, proč používají lotus při všech svých pozdravech. A to, že oni věří, že vlastně jako lotus, aby mohl vykvést, tak potřebuje bahno a potřebuje hodně bahna, aby ten květ lotusu vykvetl krásně. A přesto, když vyroste, tak je bahnem úplně nepoznamenaný. Oni říkají ten lotus, že to je takovou metaforou, takovým příběhem, který se děje nám v životě, že proto, aby my jsme mohli vyrůst a naše
naše moudrost mohla vyrůst, naše schopnosti mohly vyrůst, a aby jsme se mohli stát skutečně člověkem, který může mít co největší dar pro sebe a pro okolí, tak potřebuje bahno, potřebuje to utrpení, a že to utrpení je součástí tady toho růstu. A tak učí kultivovat ten vztah k utrpení, pozývat ho, přijímat ho, děkovat mu, že díky němu můžou vyrůst, že díky němu stejně jak květ lotusu může vyrůst, tak my můžeme vyrůst. A tím, že jsem v životě měl utrpení docela dost a vidím utrpení hodně tyjo, kolem sebe, tak mi to připadne taková myšlenka. Chtěl jsem jenom jako pozdílet všem, kteří si utrpením prochází, že bez bahna se nepokvete. A tak stejně tak my můžeme kvést díky tomu všemu utrpení, který jsme si během života prošli, kterým si procházíme, tak to může být taková ta to vyživování toho, té květiny, kterou jsme my, no, tak tohle bych chtěl pozdělat na konec. Moc děkuju. A moc děkuju, že jsi udělal čas. Pro mě to bylo jako popovídání, který bych o věcech, na který bych se tě stejně ptal i bez rozhovoru. Takže jsem rád, že jsme se takhle mohli setkat a že i to má ten přesah, že jsme to nahráli, uvidíme, kdy to vyjde, já se na to moc těším. A hele, no prostě, tyjo, ať jsme šťastní, ať snižujeme to utrpení a navyšujeme radost. Děkuju moc, děkuju. A ať se ti krásně daří, ať se daří všem účastníkům Monk Mode a někdy třeba do budoucna zase v nějakým dalším rozhovoru a tak. Moc krát děkuju za pozvání, posílám ti a všem posluchačům tady jeden lotus. Tak jo, děkuju. Tak a jsme v závěru tohohle rozhovoru. Děkuju moc, že jste ho poslouchali, snad vás obohatil, snad se vám líbil. A jestli ano, tak vás teď zvu k tomu zakliknout si odběr tohohle podcastu, ať se tak postupně hezky šíří mezi další lidi. Můžete i přeposlat tuhle epizodu někomu, o kom si myslíte, že by ho mohla obohatit, inspirovat a tímto zase poslat o dům dál. Stejně tak, pokud se chcete více ponořit do tématu meditace, tak mám na svém webu auravid.cz spoustu dostupných materiálů, klidně i zdarma. Mám tam například 3denní minikurs meditace, který vás provede tím nejpodstatnějším, co potřebujete pro to, abyste mohli zahájit tady tu neskutečně prospěšnou praxi, která se pro mě osobně stala fakt mojí praxi číslo 1 v rámci nějakého sebepoznávání a sebeladění a spokojeného a šťastného života, tak meditace je pro mě ta cesta. Tak vás zvu do toho jít taky více prozkoumat a k tomu najdete právě všechno potřebné na mém webu auravid.cz. Najdete tam i newsletter, ke kterému se můžete přihlásit, který posílám každý pátek a sdílím v něm vždycky několik krátkých šťavnatých tipů pro to, jak ještě víc rozkvést v životě, jak si můžeme líp nastavit svůj mysl na úspěch, jak se můžeme víc uvolnit a být více sami sebou, a to vždycky v pár odrážkách, který si přečtete za 1 nebo 2 minuty a váš život je o malej kousek lepší. A když to takhle děláte vytrvale týdnem za týdnem, tak třeba i o hodně lepší. Odebírá ho víc než 4,5 tisíce lidí a píšou mi, že to je často ten jediný newsletter, který ještě odebírají, takže vás taky zvu k tomu přihlásit se do mýho Mindset newsletteru. Ten taky najdete na mém webu auravid.cz. Tak jo, to je už úplně všechno. Mějte se krásně a užívejte si přítomnosti. Ahoj.